Čaute, tady je Denzo a vítám vás u páté epizody z Minecraftu a dneska se půjdeme vrhnout na ten sklad. Nehrál jsem vůbec za kamerou, prakticky to natáčím hned po sobě. Jediné co, tak jsem zapálil ten portál a to je všechno. Takže vezmeme si tady, mám tu nějaký česty. Nemám, to nevadí, tak jsem nakaz tak. A uděláme si nějaký bedny. 8, to je málo. Ještě tady mám jeden stack. 16, tak. Půjdem to tam nějak na sebe naskládat a pak to nějak designujem. Tak, tady to bude takhle tady odsáď. A bude to takhle ve dvou řadách. Jo, počkej, tady vlastně musí být mezera. No, to jsem nechtěl. Šup, já se nemám sekírku, šup. Tak, sem teda přijde ještě jedna. Takže ještě dvě česty, čtyři česty. Vyjde to takhle? Mělo by. Jo, akorát. Tak. S dřevem můžeme klidně plejtvat, když tak řeknu, protože tady mám ty stromy všude okolo a to je pohodička. Jenom natěžím a máme všechno zpátky. Tak a teď bych si to představoval tak nějak jakože, že si zajdeme pro ty stone bricky, který mám. A udělali bychom to nějak jakože tak. Jo, takhle bychom to udělali, takhle to bylo úplně ideální, takže v pohodě. Ne, uděláme to takhle. Takhle. Buď uděláme jenom takhle prostě takový sloupky. A na nich prostě budou ty. Na nich budou, no, i ten framey, aby jsme viděli, co v těch čestách je, ale i ten framey budou až bude end hunting kompletní. Tak. Takhle. Si uděláme 30 těch slabů. A ty bychom zkusili třeba dát na to, jak to bude vypadat. Ty krávy musím teďka nějak hodně rozmnožit, co nejrychlejší, aby jsme měli jídlo. Jo, to se mi zdá v pohodě. To dodělám celý a kouknem na to. Takhle to jde i otvírat, takže to je v klidu. Právě kdybychom tam dali, jakoby, já bych tam klidně dal celý bloky. Ale protože by byl vlastně blok tady a tady stejný, tak nevím, jestli by se mi to líbilo. Ale já bych řekl, že takhle je to v pohodě. Takhle se mi to docela líbí. Takže jo, takhle jsem docela spokojený. A teďka sem bychom zatím mohli dát pece a nějaký craftingy, ale pak si uděláme výpalovnu, která bude někde zde asi, jakože tam do toho zakouslá, to ještě upravíme a uvidíme. Tak a teďka bychom to mohli nějak přestěhovat, tady ta poslední česta, si můžeme dát všelijaký bordel, co máme u sebe teďka. Je, ty dvě dáme sem. Ty hned uklidíme, takže tady někde bude hlína, štěrk, sem písek, tak tady, že by byly opracované kameny všechny. Jo, to nějak rozdělíme postupně, prostě to budeme rozdělovat a pak si tam dáme ty frame. Tak, tady to je, no, vem to jako všechno, budeme to tam třídit.
šup, šup, šup. Jinak až dodělám tenhle ironovej krumpáč, tak asi začnu dělat s tím diamantovým. Protože diamantů už jakoby máme dost, když to tak řeknu, protože z diamantů teďka budu dělat jenom... tak počkat, co mám u sebe. Tak sem tady dáme ty vzácnější věci. Takhle to dáme, tak. Sem bychom mohli dát takhle ten drop. Ty sedla sem dáme k tomu. Tady by mohlo být taková ta zelenina, jídlo a tak dál. Šup. To máme tady. Tady by mohly být takový ty věci, jakože tohle, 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 tohle. Tohle. No, počkej. Tak tady bude hlína. Tady bude asi hlína, tady bude dřevo. A tu hlínu spojíme i s pískem a s tím. Asi jo. Tak tady, tady máme tohle. Tady dáme nástroje. A tady bude zatím nic. A tady dáme dřevěné výrobky, ty budou takhle někde tady. Jo, ten bou si dáme, počkat, ten si dáme sem. Tak na to ještě koukneme, ale jo, sem dáme tu točku. Já jenom doufám, že toto, že to vyjde na ty ten framey sem. Když to nevíde, když to bude, řekněme tady, tak tuta není, tuta. Jasně, takže tady to uděláme úplně jednoduše potom, ale to zatím řešit nebudeme. Až budou ty ten framey, tak to pořešíme. Že je to, potom tady zničíme asi tohle okno a sem ještě bychom dali bloky. Bylo by to vlastně tady. To by bylo tady tak tutej a tady na zdík tutej. Jo, tak by to šlo. Tak, to je promyšlený už. Když si berem ty expy. Tak, co teď, jo. A jdeme se podívat, jak nám to tady roste. Zatím nic moc, jakože skoro nic. My bychom si mohli teda udělat ten enchanting. Počkat, jo, my tu máme ještě věci vlastně, bych zapomněl. Tak to vlastně donosíme, no jo. By se hodila takový ten mod, co jsem měl v Tekitu. Jste zmáčky asi CTRL něco. Nevím co. CTRL asi jste klikli na tu věc určitou. Tak se vám prostě všechny, když jste tam měli třeba 10 staků, tak se všechny přesunuli třeba do česty nebo tak. Tak co máme u sebe? Máme u sebe. To dáme sem. Toto taky. Tady jsme říkali, že bude... dřevo a všechno okolo něj. Crafting si tady necháme, že si někam položíme. Tak, tady bude hlína. Tohle, písek a všechno okolo písku. A takhle netr věci. Tady bude cobblestone. Tady jsou opracované šutry. A sem kyblík s vodou. Tak. Zatím švíkneme sem. Vememe si tam rovnou i asi postel, rovnou jakoby se tam zabydlíme. Tu ten baráček asi zničíme. Takže postel. Tak tady to už vememe úplně v klidu. Sekirku jsem tam asi odnes. Tak šup. Zničí se.
Sekerku kvůli tomu tát nebudu, to rozbijeme. A... Šup, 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 šup. Tak, krafťák taky si tam vemem. A ty pece taky. Jak torčky můžeme sundat. S tím teďka nějak nechci moc plejtvat. Tak, ten si taky vemem. A tohle si taky vemem, šup, šup, šup. Tak. Jo, tam vlastně jenom potom... A... Jo, zničíme to. Jsem uvažoval nechat tam třeba takovou stáj, jako, ale to je blbý. Sem dáme. Takhle pece. A máme takhle všechny. Dáme takhle všechno uhlí. Tak se můžeme dát třeba ještě jeden crafting, to je jedno. Tak a teďka teda, co tady máme? Máme tady něco tohle, takhle. Takhle rozstřídíme ty dřeváčka, to dáme nějak inteligentně. Třeba tak, ty schody dáme sem. Tak, to je v pohodě. Sem dáme tohle, tohle. Tak. Já si tím trochu hnul, takhle. Sklo dáme asi teda sem, takhle, že bychom dali sklo a ten písek. To by možná šlo, ne? Tam dáme takhle, jakoby ostatní bloky. Takovou zatím jakože bordel trochu. Tak. Sem dolů. Tak. Tak, to je zatím v pohodě, kam si dáme postel. Časem. Sem. Tady u těch dveří je to takový blbý. Tak, postel jsem dal sem. Pak si uděláme nějakou místnost přímo na to, ale to zatím řešit nebudem. Jak jsou na tom ty krávy? Už vyrostla asi. Takže to by mělo být tady, takhle. Jdem na krávy. A zboříme ten baráček. O ty skla přijdem, ale to mi vůbec žíly netrhá. Zase tolik jich tu není. Tak šup šup. A nevím, jak dlouho natáčím. Já vůbec nevím, to je hrozné. Už jsem prostě si říkal, dám si sem mobil, nebo jenom to pustím prostě stopky, abych věděl, jo, zajdem si udělat lopatu. A stejně jsem na to zapomněl. Jak jsme na tom s těma diamantama? Máme 10 diamantů. 2 potřebujeme na enchant. Určitě. Ale uděláme si diamantovou už. Tady nebudeme nějak šetřit. Nebudeme vůbec šetřit, je to zbytečný. Protože ta diamantová vydrží mnohem díl, než já bych zničil diamantovou lopatu, tak... tak to... Tak bych měl 6 ironových. A my bychom si... Jak se dělá ten enchant přesně? No, teď nevím. No, mohli bychom to zkusit. Počkat, aby nám nevylezly ty krávy, to jsem zkazil. Ne, ne. Blbý krávy.
to je úplně blbý. No ty seš blbá, zalez tam. No já tě bacím něčím. Šup. Ještě, že tady vím o tom jednom, že je už vyrostlý. No, teď jsem na to skočil. Jak to může ta kráva? Úplně prostě blbá. Šup, pojď za mnou. No, šup. No, my máme zdrhli zase. Tak, tady to ještě zajdem předělat. Tady jim. To je na téhle úrovni, tak a zvětšíme trochu výběh. Počkej, proč to vykopávám? Jo, ono by tam byl jinak schod. OK, tak zajdeme si. Zkusíme, uděláme si ten enchanting, jenom aby jsme měli prostě ten stůl. Dělá se to podle mě dva obsidiany, dva diamanty, nějaká kůže, nějaký tohleto a nějaký dřevo. Tak, musíme udělat papír, udělat, čekat, musím udělat knížku, ne, dřevo asi nepotřebujeme, knížka se dělá jak, 3 a 3, čekat, ne, to blbnu, počkat, stůl se dělá, jo, na stůl budeme potřebovat 3. Já jsem úplně zblblej, no. Vzpomeň si. 3. Takhle nějak 2. Já jsem tu hned. Tak jsem tu a podle mě je změněn to. Ne. Já jsem právě kouknul na jinou stránku než na Wiki a tam bylo, že se dělá knížka takhle. To je blbost. No, jo, no, přesně takhle. Já jsem to dělal, než jsem začal natáčet ve své klasické hře a postavil jsem to jakoby úplně v pohodě ten engine, a nevím, co jsem tady teďka jako vyváděl. Výpadek paměti asi nějaký krátkodobý. Tak, to si uklidíme a jo, potřebujeme 4. Takže si ještě zajdeme na to. Počkat, mod drop. Sem. Kam dám ty papíry? Ty můžeme dát v klidu takhle sem. Tuto si tady taky necháme. A dřevo, nepotřebuji dřevo, potřebujeme až na to, no. To už to mě napadlo, než jsem se šel podívat. Až na... na ty knihovny. Tak, potřebujeme ten diakrumpáč. A zajdeme si rychle pro jeden obsidian ještě. Co ty krávy? Tím to ještě potom zvětšíme. No nedá se nic dělat, musím nějaký zabít. Aspoň takhle 2, 3 masa. Tak jdeme ještě rychle vypálit. Šup, šup, šup. Nouze o jídlo, uhněte všichni. Tak. Abrakadabra, tady. Ale s těma kůžema jsme zatím v pohodě, kůže jsou v pohodě, ale jídlo je horší. Jídlem jsme na tom špatně. To je kolik mám FPSek? 30, no, nějak to kolísá. Já si sem budu muset optifine. No,
jsem si to schodil takhle. Šup. Šup. Aby to Optifine trošku jako zlepšil. Tak, ještě jsme se mohli vyspat. Vyspat v novej, jak to říct. V novém bytě, v novém domově. Který je o 2 metry dál než ten starý. Tak, šup, jdem pro ten obsidian ještě, šup, šup, šup. A pak jenom začneme dělat na těch knihovnách. No, podle mě stačí, když jsou ty knihovny jakoby kolem toho, že jo? Tak, pak si jich teda dodáme víc, aby to vypadalo nějak hezky. A zatím ale vůbec nevím, kam to dáme. Kam dáme ten... ten enchant. No tak zatím někam dáme jenom ten stůl. Prostě abysme měli třeba... rychle pryč. Já nemám žádný bloky. Tak. Dáme jenom ten stůl, abysme prostě třeba enchantovali jedním nebo dvouma, já nevím, jak to jde. Prostě tím nejmenším možným levelem jakoby. A ono to hned jakoby zlepší. Protože teďka jsem říkal, že začnu používat ten diamantový krumpáč, takže ten si asi enchantuju malým levelem. Protože než bych měl level 30, tak určitě budu mít jakoby další. A teďka prostě schánit někde levely, že bych tady někde lítal a zabíjel, to prostě to nechci. To bych asi ani já jako nedal. Protože jsem v tom taková skilla. Tak. Teď jsem si dal sem ty věci. Tak, jdeme na to. To je takhle a takhle. 2 diamantíky a knížka. Enchanting, super. Tak si ho dáme třeba zatím takhle jenom sem do rohu. A enchantnem si tenhle krumpáč, takhle tím levelem, kolik mám, 9. Jde tam maso. Tak máme 8, šťastný číslo, já to neřeknu, no prostě jste to viděli, 1. Ale tak to je zatím, to je v pohodě. Na takhle ten malý level to jde, počkej, máme tu někde ty nástroje. A mám první level, tak ještě co, tak vemem tu lopatu. No, přečtěte si to, zase 1. Tak, tu si necháme už u sebe a to by bylo teda pro dnešek všechno. Já vám děkuju, že jste se podívali na tuhle epizodu a jestli se vám díl líbil, tak určitě dejte like. Já neumím ani mluvit. Tak určitě dejte like nebo napište nějaký komentář, za všechno budu strašně rád. A jestli tak se podívejte na náš Facebook, link je v té úvodní fotce, jak jsou ty ikonky teďka od nového zhledu YouTube, tak se určitě podívejte na Facebook, když tak popřípadě lajkněte tu stránku a mějte se hezky, ahoj.